Dalibor z Frčina dokázal ve dvousetech na Krejčík Open v Prostějově zdolat Lukáše Kleina ve dvousetech Dalibora. Jaké jsou první pocity bezprostředně po postupu do finále? Pocity jsou výborné, protože samozřejmě jsem na domácím turnaji ve finále, což je vždycky příjemné strašně hrát tady doma a být ve finále. Strašně se těším na zítřejší zápas a ať to bude s kýmkoliv, buď s Víťou Kopřivou nebo s Filipem Horanským, tak se na to těším, oba dva dobře znám. Jsme s oběma kamarádi, takže se na to těším. Vy jste se tady během turnaje stěžoval, že nehrajete úplně svůj nejlepší tenis, tak bylo to dnes o poznání lepší z vašeho pohledu? Myslím, že už i včera to bylo něco lepší, dneska to taky bylo lepší, samozřejmě žádné utkání není takové, kde by se všechno úplně dařilo, takže furt je na čem pracovat, samozřejmě na hodně věcech, ale i když nejsem ani třeba dneska, ani včera jsem nebyl tak spokojený třeba, tak jenom známka to, že jsem ve finále na tak kvalitním turnaji, je i to jako dobrá známka, a ještě když vím, že můžu hrát o něco líp, je dobrá známka pro mě. Tak soupeř vás tam hned na začátku prvního setu breaknul, vy jste si vzal potom při svém podání ten bod v gemu zpět, tak byl to jeden z nejdůležitějších momentů toho zápasu, aby vám neutekl na 3-0 hned tom prvním setu? Asi bylo důležité, že jsem se pak vrátil do zápasu zpátky, soupeř na mě nastoupil, že hrál hodně rychle, trošku jsem z začátku na to nebyl připravený možná, nebo jsem ještě tak nestíhal, ale potom jsem se vrátil zpátky a potom už si bych řekl, že jsem byl o něco lepší. Tak potom na začátku druhého setu jste ho hned dvakrát breaknul, tak byl to zlomový moment celého toho zápasu? Tak určitě bylo důležité, že jsem vyhrál ten první set 7-5 a v tom druhém setu už jsem výborně začal, soupeř už byl trošičku zlomený, možná i unavený, protože minulý turnaj vyhrál, teď hrál semifinále, takže to určitě taky hrálo roli, já jsem byl odpočatý docela. Takže tak. Tak vy už jste to zmínil, soupeř nejenom, že poslední turnaj vyhrál, ale posledních 10 zápasů neprohrál ani set, teď prohrál 2-0, je to o to cennější vítězství? Určitě je to dobrá známka, protože když soupeř teď má takovou formu a jsem schopný ho porazit, tak je to pro mě určitě dobré pro sebevědomí, takže jsem za to rád a jenom mě to může taková výhra posunout dál.